A co ještě si musíme dát? A co si ještě dáme? To bylo dřeve, ne? Oni blbě to půjde. Jo, takhle, aha. Tak důvod se vždycky najde, že? Tadá! Časný a veselý. Časný a veselý. Vememe. Značku, utoš nevšichni. Ale kým to chcete? Jde na krásu! Jde na krásu. Jeden černý uček. Ježíšku je moc hezký. Spodně z Polandu. Takže u kamarádky. Co to je, Ami? To mi ten pes, nebo co? Ovečka. Nikolas a Čenčína, a že ty jenom až do Vánoč. A že ty jenom do Vánoč. Ani se nebojíš čerta, jo? Sněhulák.